my to nebereme. To není prostě ten stav, co my chceme. Tady jdeme dneska bez zavěda. A se loupu jako pomeranč tady. Akorát zapomněli říct jednu věc. Celý ten bok v podstatě byl polak. Dobrý ráno. Zdravíme vás z Německa. Já Ondra. Dneska jsem podovolený první den. Uvidíme, kdo se vrátí živě. Já strašně rychlý. Jako rychlo lodi. Činí křičej. Předně mě. Já jsem asi na nejhezčí pláži, co jsem kdy byl. Tady na Maledivách, ostrov se jmenuje Gully. Tady někde je spousta žraloků. No, to je taky dobrý, jako to už je také do vody krev, no. No, tady jsou žraloci. Vlastně v Německu. Na auta jedeme dneska bez zavěda. Já se loupu jako pomeranč tady, protože jsem se byl někde opalovat. A to určitě video vidíte někde na Hero Hero. Je to nezvyk, jako z 38 stupňů do 8 je to jako šok. Teď jdeme na první auto, to je nějaká Audi SQ5, viď? Jo, pětka. SQ5. Tak z toho zkusíme natočit nějaký video, protože to má hlavně hrozně zajímavou SPZ-ku. Tak to uvidíte. Jak jste se mohli všimnout, mojí módu, já a kafe prostě nejdem dohromady. Hned jsem to jako tady vylil si, samozřejmě na triko. Normální. Jsi strašně šmudl. Jsem, no. Tak to triko vydrželo čistý 20 minut, než jsem pil první kafe. Tak, nevím, má to být privát, ne, Ondro? Měl by být, no. Pokud to neprodává někdo za něj. Nemají to tady? Nemají to v těch... Erotic Mark? V těch kabinkách. Ty pláno, konečně. Mám tě tady vysadit, jako minule? Jo. Ale stav se pro mě... No, mně stačí 15 minut. To je dost, ne? No než zjistím, kde je vchod. Jo, tak to jo. No tak hele, tady je Toyota, Škodovka. Nevypadá na privát. Ondro. Bude... My jdeme na Audi SQ5. No, on bude v práci, že? Tak, jo, takhle. Kdy nám bude stát tam? Škodovka? Tak to je jediná možnost, no. Uvidíme. Vidíš ji někde? Já ji teda nevidím, Ondro. Ale že by byla třeba z druhé strany nějak, no. Tak já se kouknu, kde jsme. Tak, měli jsme jít na priváta. A vypadá to, že to je Gebrauchtwagen. Ale já stejně tady to auto nevidím. Ty vidíš? Jakože on tady pracuje, myslíš? Ondro. Já? Tak. Zavolám. Tak tam zkusíme zavolat, no. Tak to bylo jenom jeden plot vedle. Ale už jsme tady a to je nejdůležitější. Tady stojí. Má pěkný kola. A tu SPZ-ku. Ondro, ty si říkal... Je to špatně, tam chybí něco. Tam chybí T-čko. Tak si ho tam představ a máš to hnedka Kubrta. Ahoj Kubrťáci. Čau. Stále se nás ptáte, jestli s námi můžete jít do Německa. Můžete. Můžete. Fakt, má to jenom jedinou podmínku. Přihlašte se k nám na kanál Hero Hero. Každý měsíc vybereme jednoho z vás, který ho vezme s sebou do Německa. Když s náma pojedete do Německa, dostanete vlastně kompletní zážitek, celý den s náma, jídlo budete mít a uvidíte zblízka, jak to vlastně všechno probíhá, co musíme zažívat, co musíme vyřizovat, jak celá ta prohlídka vlastně funguje. Ale objevíte se taky v natáčení, takže na to myslete dopředu. Ne, že mi pak řeknete, ať vás toho vystřihnu. Takže je to i bezvadný dárek k Vánocům už. Můžete manželky kupovat členství těm vašim manželům, co chtějí s náma jet, protože ze začátku určitě bude mít málo členů a dostane se na každýho dřív. Určitě. Ze začátku je daleko větší šance, protože těch členů bude postupně asi přibývat, takže čím dřív, tím je větší šance. Plus tam budeme mít pro vás krásné ceny. Těšíme se na vás a kdo s náma znova pojede do Německa? Koho přivítáme na našem týmu? Kdo bude ten první? Najděte si David Kubert na Hero Hero. Členství je 8 euro na měsíc. Je to vlastně kolem 200. Děkujeme. Tak čau. Tak motor byl zahřátý, ale cítil hned super. Máme tady podezření, a jak jsi tam měnil nějaký ten měch, že to bylo přímo na tuhle stranu. Že to dostalo tady odseď jako pusu.
a proto se měnil ten i světlomet. Jak to tam vypadá dole? Netknutý. To jako ten, to šasi je netknutý. Jo. Ale každopádně tohle měněný bylo, i nárazník byl dole a Ondro, ty si říkal, že tohle bylo měněný, jo? Já si myslím, že ten blatník byl měněný, ale je to nalakovaný moc pěkně. Je jako trošku, bych řekl, lehce poznat ten odstín, ale ta barva už nebyl rozstřih do dveří. Já to vidím tady odsaď, no. Jo, ale to u této barvy je zcela vidět. No to možná na tom videu není, ale jo, je to vidět, je to vidět. Nalakovaný. Je to vidět, Ondro. Že tohle je spíš takový jako dotmavá, tohle je hodně světlý. Tohle je hodně světlý a tohle je Jo, je to vidět, tlaší. No. Jo, ale je to originál všechno, jo, dělaný. Jako je to hezky udělaný, až tady teda na to spasování na jedné i na druhé straně, ale jo, to je tohle, to prostě je jediný. Tak my to jeden projeto, kdo se nám zdá jako velice hezký, má nějaký teda chyby malý. Ok, paní je taky moc milá, hodná, má to k tomu zimní kola, je to SQ5 teda, abychom řekli, co to je, tak jsem moc vědavý, jak to pojede. Akorát štvou ty falešný vejfuky zrovna u tohohle auta. Ta SPZ-ka. To bude mít pan domácí radost. 2020. I think in February 2020 he buys this and private. And then have the, some accident here on the right side. I don't know which exactly accident. He told this to this yes, Mrs. The one. You know. I understand. Because she speak German. Just I know that they changed the engine in this car. Vlastně to tam máme, že funguje, ono z začátku trošku zlobilo, ale pak jsem hamatým chvatem už se to rozchodilo. Tak to je důležité, že to funguje. A to ještě stejně bych to napíchnul na diagnostiku a podíval se přesně co a jak. Ježdíme na dálnici. Sebe neuvidím. Lehnul se doprava ten volant. Jo, kdybych chtěl udělat geometrii. Určitě. A chci geometrii, jak chci udělat. Jo, myslíš, že jsou od toho i ty pneumatiky dojetý? Já jsem ji neviděl, Ondro, ty jsi je kontroloval. No, jsou, jo? Ty jsou na hraně, jako 3 mm jsou na hraně. I ta lehká geometrie by tomu jako prospěla. Asi by mě to štvalo, takové jako drahýho, hezkýho auta. Je furt doprava. Při tom rovně. Jo, lehce to tá. Jo. Jenom ten volant je posazený, nebo ti to táhne? Já musím jet na rovní silnici. Jasně, no. Ty ti neřekl. Až tak natočíme i pro pána něco. Maybe go straight on, then we go out next city and then we can drive here back. Tak až budeš mít na té rovince, tak mi zkus vyzkoušet tu rovinu, jo? Trošku to táhne i doprava. Jo. Nechci ještě nikam jako ne to, ale... No, zatím to nenatáčím pro zákazníka, jo. Lehce se mi to zdá, že lehce to táhne. A to může být třeba kůlou, nebo... Ale ten volant je, hele, vidíš? Vidíš to? Jakože je lehce doprava? Je, no. Když to řeknu v procentech, tak třeba 5%. Ale je. Je lehce doprava. Tak. Říkám. Natáčíme vám z jízdy. David vám k tomu řekne víc. Tak v první řadě David vám k tomu řekne víc. Tak Davuta zkusíme tentokrát. Tak Davuta. Lehce se mi zdá, že je potřeba udělat geometrii, ale nic strašného to není. Je to třeba, já nevím, 3-5%, že to jakoby lehce táhne doprava, Leonce. Proto může mít souvislost s tou opravou, co tam byla.
nicméně jako volant je, když to dáte rovně, tak je to lehce doprava jakoby posazení, jo? A, ale není to nic, co by mi nějak zásadně rušilo, ale je to tam. Jinak to jede jako velmi hezky. Ještě samozřejmě uděláme diagnostiku. Máme tady vedle mě paní majitelku, takže nemůžeme nějak moc s tím zkoušet ty rychlostní limity. Nicméně já bych, tady jsou samý uzavírky, ale já bych chtěl vyzkoušet, aby si podřadili všechny rychlostní stupně. Zkoušíme i řazení pod volantem, to všechno v tom bude, ale musím jít na to prostor trošku. Teď jsme konečně vyjeli na místo, kde nebyla omezená rychlost. Bohužel jenom vlastně jako kousíček, ale ten zátah toho auta je krásný. Jo, i ten chod toho motoru je čistý. Jo, tamhle. Mm-hmm. Snad tam bylo vidět v tom tachometru. Davut se snažil, aby mu tam naskákaly všechny rychlosti tak, jak by měly zareagovat. A takže kromě toho pocitového pohnutí volantu doprava, lehce toho nastavení, se to auto zatím chová moc hezky. A ty teď zrychlíš na té dálnici, jo? Tak já to natočím, aby bylo poznat, že to auto reaguje tak, jak má. Vždycky se tam ovládá, jde to pěkně do ruky, no, tak nevím, kde zrychlím, že tady 120. Už zase 120? Head-up display, já na něj nevidím, jenom takže funguje. Ty na něj vidíš, funguje, jo? Všechno funguje. Ještě zkusím ten tempomat odstupovej, jo, ten drží, když si limit, perfektní, hezky. Tak, vyzkoušeli jsme tempomat. Tak, má to odstupovej, který funguje. Odstupovej funguje. Hezky to drží, hezky všechno funguje. Head-up display funguje, dabkový rádio hraje to perfektně, ale nemůže to tady jako moc zesilovat kvůli paní, ale vyzkoušeli jsme to. Klimatizace prostě, to je perfektní jako na ovládání. Já bych si udělal geometrii a jezdil bych. Tak, a se ještě vrátíme zpátky na to parkoviště, tak ještě uděláme diagnostiku a podíváme se ještě jednou, co dělá ten. Ale ono to netáhne, ne? Když jedeš. Jenom ten volant máš pocitově jako posunutý o kousíček, je to tak? Je to tak, no. Jo, teď to pustím. Když to pustíš, tak to ale netahá doprava. Tak netahá, ale je posunutý věc. Jo. Takže my máme po prohlídce auta. Ať se nám to jako na první pohled zdálo, to je vždycky tak. Na první pohled se nám to zdálo jako dobrý, kubrt auto. Tak ne, teď vážně. Tak tady je víc věcí, jo, který zákazníkovi by mohly vadit a taky jako asi vaděj. My to nebereme. To není prostě auto, ten stav, co my chceme od auta, který stojí tyhle peníze. Jo, nedělalo by to třeba člověku takovou radost, jak by mělo. No tak trošku jsme si zajeli, ale to se stává. Jedeme dál? Přesně. Jsme si přišli s Ondrou dát do Burger Kingu. Budeš jíst velký? Ne, malý, vem si to do auta si sebou. Tady nějaký menu. Hovězí burger, co si dáme? Jako výjimečně, protože nemáme čas jako nikde moc zastavovat. Si to bereme sebou. Co, tady to vypadá, Ondro, co? Ta silnice. Dělají nové povrch, jo? Já jsem se hezky vyspal, já jsem spal hodinku nějak. Bylo to slyšet. Prosím, že nech to. Fak jo. Jsem ze spaní. Strašně si přemýšlel. Jako takový ty nádechy, takový ty, víš, ty hluboký myšlenky. Ale zase tak to nebylo, tak nepřehání. Ne, v pohodě, to jsem přejížděl přes takový ty pás. Co to je? Tak jedeme teďka na autopánovi, kterýmu já jsem v Čechách dělal prohlídku, v Praze na autě.
A nevzal jsem to, protože se mi to zdálo vytopený, tam voda v kufru a takové věci. Bylo to hrozně zrezlý. Tak se tam otočíme. Tak jedeme na Suzuki SX4. Tak snad to bude lepší a pan už bude mít o starost mít, protože hrozně chce auto koupit pro paní. A mě mu záleželo na to, aby to byl automat, to je můj samý Ameriky. Aby to byl automat, to vidíš? Samý Challengery, Chargery. Aby to byl automat a aby to bylo Suzuki SX4. Že jich je v Čechách prý hrozně málo. Já jsem v podstatě mu volal na dva inzeráty v Čechách a jedno jsme byli se dívat, protože ten druhý inzerát byl nějak jako pochybný. Tak uvidíme, jak tady bude stav, no, německý. Ondra tady přijíždí chodníky, cyklisty. A jsi tam viděl ten nápis, jo, že tam je. To je volí příchod. No. Co vidíš, jsem zavřel oči a už jsme v Mnichově, tak to máš dělat. Takový teleport. Jsem furt nastydlý z toho letadla, z té klimatizace. Ze 40 stupňů přijdeš do 7, tak se to na tobě prostě nějak projeví. Tam zajít normálně na tvrdě. To jo, akorát se dívám na cyklisty. A to je jedno, na ty se nedívej. Tak jsme na té SX4. To auto vypadá docela solidně. Má nějaký mouchy, má tady nějaký tmel na dveřích. Něco lakovaného. Ty Suzuki prostě reznou. Docela hodně. Komponenty u motoru, ty spotky, ale viděl jsem jako horší stavy. Ale pán zatím jako říká, to vypadá nadějně. Jako, že bychom to konečně koupili, protože nějaký, že hry hodně koupit, ale podívejte. To auto je jako hezky docela zachovalý, takový. Ale tak je to 16 let skoro, starý auto, no 16 let. Samozřejmě je to vyčištěný všechno, ale podle mě to není špatně, ještě to budeme projet. Jsou tu Turci, hned mi nabízel čaj, jsem řekl, že jo, že až po práci. A mají tady toho krasavce, je to teda 318, žádný šestivál se nekoná. Trošku bych tam vyměnil svíčky, protože se to nějak trošku hádá, ale myslím si, že to nebude nic hroznýho. Má ho za nějakých necelých 17 000 euro to kabrio. Prostě, vidíte, se mi to odevřel, nastartoval, to vypadá. No jo, to cítím. To své mládí. Prostě, já nevím, tohle jsou prostě auta, to cítíte takovou tu poctivou práci v tom. No. Možná někomu samozřejmě 318 se nad tím bude pousmívat, ale mě jde celkově o ten model. To ještě originál, ty kola. Když mě ta barva úplně k tomu třeba nejde, ale to je každý jeho jako asi názor. Tak, tady se vracíme k Suzuki. Tak co, Ondro? Jo, to je nafocený, no. No, je tam něco, jako ta res, tam je nějaká koroze. Tam je, kdyby tam byl malej, tak tam zase není res. Malej tam není, maximálně je tady silikon na všem, úplně na všem. Ale tohle jsme mu ještě nevyfotili, Ondro. Co? No je. Tohle. Co? Tady tohle to chybějící? No ne, a ten bockop, že ho trošku. Ale jinak auto docela v pohodě. Opravdu. Tak, my to jedeme projet. Jde hezky. Hezky. To byla určitě kuna. Dobrý den. Tak tenhle Swift vypadá jako výrazně líp, než ten, co jsme viděli spolu, jo. Já jsem vám fotil fotky ze spodu, je tak určitě, je trošku skorodovaný, ale není tak jako tamten, já to schválně říkám tamten, protože jste na něm byl a víte, s čím si to porovnat, jo, a o čem mluvím, kvůli tomu to říkám. Není tady žádná voda, tady je to taky suchý,
má lehce odezlý ty tlumiče, ty vzpěry katalyzátoru, ty jsou taky jako trochu odezlý a byla tady kuna a tohle jsme naměřili, že je lakovaný a kitovaný. Určitě byl dole přední nárazník, že tady to jako nesedí a shodli jsme si, že byl jako lakovaný. Ale motor jde moc hezky, nehádá se to, já bych to určitě projel, jo. Jsou tady jako odezlý ty komponenty v tom motoru. Co vidíte. Byla tady kuna, tam má oříšky, televizi na večer. A jinak, co jsem chtěl říct, tak fakt se mi zdá lepší stav to auto, než tamto. Já bych to určitě projela, pak si dával nějaký verdikty. Jinak ty gumy, ty jsou na výměnu, oboje dvoje, to je rok 2011, to jsou podle mě nějaký původní, nebo původní jedny z prvních, co se to koupilo, tak si tam někdo potom za rok, za dva dal. Jinak interiér je fakt jako takový zachovalej, myslím si, že tady občas někdo vez nějakýho psa, protože sem tam je nějaký chlup a oni to určitě čistili předtím. Zavřím. Takže klasicky tady je ta páka, je ohmataná, ale jinak vidíte, že ty sedačky nejsou prosezelý, strop je úplně čistý. Nevím, prostě zatím mi se to auto zdá jako fajn, jo. Suzuki rádio se speciální funkcí navigace. Gross navigace. Tak rádio. Tady pro nás zadujeme jednoho pilota na kole. Ondra říká, že to je on, ale podle těch kalhotek, ježiš, to zase doma dostanu. To je mikina? To není. To je normálně ten chlapík. Myslím, že má prsa. S kasičkou, dej mi má prsa na zadku. On má prsa na zadku. Má prsa na zadku. Ty vole, to je ženská. Hi. No, co si to dovoluješ jezdit vlastně po silnici? Cyklisti můžou jezdit na červenou, to se nic neděje. No, ale to se může, cyklisti můžou jezdit na červenou, ty jsi to nevěděl? Cyklisti jo, auta ne. Myslíš, že ji pronásleduješ? Já ji nechám, ale to auto je jako dobrý jinak. A je tam trošku slyšet podvozek. Tak vás zdravím, tak vám to projíždím. Je malinko slyšet ten podvozek. Já si skoro myslím, že to je nějaká jejich nemoc. Po těch 100 tisících, že ty podvozky takhle prostě jsou slyšet, jak jsme šli tam ten spolu. Ale tohle je výrazně míň, jo, ale je slyšet. Pak ty gumy, ty bych taky, ty jsou na vyhození. A jinak jako je zachovalejší to auto, vidíte tady, že nemá nic, tam měl nějakou samolepku. Jako ten interiér je fakt jako vonavej, zachovalej, hezký. Jo, ale ten podvozek tam jako slyším a to možná bude u každýho. Já bych se toho asi nebál a ty koroze to taky bude u každýho. Je to Suzuki. Aby jsme takhle furt nevybírali a zbytečně jsme, jako tohle se mi nezdá špatný. Co si myslíš, Ondro? Já si myslím, že na ten stav a na ten rok výroby je to prostě auto v dobrém stavu. Je tady slyšet nějaký čep vlevo lehce a vpravo možná stabilizační tyčka nebo, ale není to nic jako dramatického. Můžou to být i taky tvrdý už ty gumy, víš? Oni pak tvrdí. Jsou z roku 2008, jo? Jsou na tom 15 let starý pneumatiky, které jsou jako sjetý. A samozřejmě ty už můžou být. A už pak nemají vlastnosti toho, co mají mít. Jo? Nová pneumatika dělá na autě hrozně moc. Je to pravda. To taky může být. Takže si myslím, že vám hrozně pomůže, když na to dáte nový gumy. A tohle trošku jako vymizí tyhle ty zvuky z toho podvozku. Jinak pohledově je to auto moc hezký, ten vevnitř, ten interiér je překvapivě hezký, nemá voloupaný kromě té řadicí páky drobnost, tak jinak ten interiér je opravdu moc pěkný a i auto zvenku z dálky, když teda pomineme ty pravý zadní dveře, tak je hezký. Nejsou tam žádný promáčkliny, jasný, žádný kroupy. Za mě moc hezký auto. Konec reportáže, hele. A konec října a já tady chodím v tričku. Nahoře v Německu bylo zima jako blázen a tady je 22 stupňů. Já to miluju, to teplo. Nakonec jsme teda Suzuki vzali,
pánové jsou z Turecka, takže tím to bylo jednodušší. Má to nějaký mouchy, ale v této cenové relaci slušný auto. A my jedeme teďka někam na Mercedes. Bohužel se Ondrovi podařilo rozbít tablet, tak je to takový špatný, ale nic se neděje. Jsou horší věci. Špinavý auto. Včera jsem ho dal mate. Ondra říkal, že je rád, že mě má vedle sebe, že by se prej tady na Libeňském ostrově ztratil. Jestli si pamatujete na Libeňském ostrově v Praze, to byl ráj autobazaru a to bylo jediný jako místo autobazaru ještě Argentinska. Kam všichni jezdili se koukat na auta, ještě když byly ty anonce a takový, že? Darian, tak to nevím, jestli to je úplně turecky nezní. A to má zavřeno. No, protože vedle, ty věci k tomu má někdo, kdo je vedle. Jo, takhle. A ten je domluvený teda. Asi jo? Tak super. Tak počkej, ale já to tam parknu. Ne, zatím počkej. Dariánovi to šoupnu takhle jako popředku. Jdeme na nějaký Mercedes, na který jdeme, Ondro? Já už GLC. GLC, to není tak starý auto. Ale to bude hned možná tenhle. Myslím, že je to tohle. Takže jsme přijeli tady na místo. Ten Darian Cars tady není. Měl nechávat klíče tady u pana Akara. Pan Akar tady taky není. Takže se mu snažíme přes asistentku dovolat, že jsme tady. Nicméně auto tady stojí. Krásný stav, nádherný autíčko. Řekli nám jako po telefonu. Kromě tady nárazníku a to. Akorát zapomněli říct jednu věc. Že celý ten bok v podstatě byl po laku. No. A myslíš, že Ondro je dole už i kit? Je tam kit, tam je 600. Jo, tak i tady v té oblasti je kit. Tohle nikdo neřekl, jinak řekl, to je top stav, perfektní auto. Mě už to nepřekvapuje nic takového. To už jako považuji jako běžnou věc, když mi někdo řekne top stav, tak já řeknu jo. Kdy můžeme přijet se podívat na to auto. Tak takovýhle věc. No to je i vidět okem. My se po hodině čekání dočkali. Má klíčo jak někde na zámku. Teda. To mi to ještě musí najít. Pán přijel s hodinovým zpožděním. Jsme tady i zažili 4 roční období jako. Mezi tím. Se měnil se zájemcem o to auto, po telefonu, a on říká, no já jsem strašně jako překvapený, protože v tom inzerátu samozřejmě bylo, že to auto je, dá se říct, v top stavu, a že má jenom teda odřený nárazník. Zapomněli říct, že je přeplněný DPFko a o tom lakování, no to vůbec nevěděl a kvůli tomu lakování to zákazník nebere. Takže vidíte, že kolikrát ty stavy se tváří, ale fakt hrozně smrdí DPFko. Ale extrémně, to jako já jsem snad ještě nezažil takhle, aby smrdil jako to, ten filtr. Hrozně. Takže dneska to vypadá, že to je poslední prohlídka. Bohužel už se nám stmívá ve 2 odpoledne, ne, to přeháním, ale prostě stmívá se brzo a už nic nevidíte, že jak máte prohlížet auto, když je pološero nebo tma, nebo to vůbec nemůžete vidět nic. Ještě vám ukážu, jak vypadá interiér. A ta jako kombinace je to zajímavá taková, jo, ale to nám se nelíbí ani mě, ani Ondrovi. Prosím vás, a kdybyste někdo se chtěl zbavit tabletu, nebo něčeho, řekněte Ondrovi. On vám hodí na se. To je sranda. Já jsem mu říkal, že když nejde o život, tak nejde o nic, tak to se může stát nám každému. Tyhle věci mi se to stává furt, se polejvám kafem, něco rozbím, pořád něco. Otahují mi auta a tak dále. Chtějí za to 400 euro. No. Tak nějaký tablet, tak se to stane prostě. To je život. Hele, 35 AMG, takový navrčený auto. Co to má tady napsané?
Ale udělali slevu ze 43. Jo, tady je neto. A 36 neto. Má to 306 koní. Rok 2020. Tak já nevím, jestli je to drahý. To přijde docela fajn. Kierovanou kotouče vepředu vzadu. Letní gumy. Jsme ještě nečekaně přijeli na jednu prohlídku. Halo. Jak se jmenuje? Tam jsi Turkiš. Jede. Já si ten. Jede. O, super. Jede. Pan se říkal, jsem mluvil turecky, že jsem mu říkal jako hezký večer. Je to 520 diesel. Čtyřválec. Pro někoho je to dostačující, no. Někdo bude to říkat šestiválec, bavorák musí být. A se k tomu taky přikláním, ale někomu ten čtyřválec v pohodě stačí. Jdem to kontrolovat. Jo, jo. A skočil hezky. Je prostě prohlídka pod baterkama, no. Není to ideální. Takže odjíždíme od Bavoráku. Byla taková prohlídka se stíženýma podmínkama, ale to bylo moc hezký. A jsem rád, že ho pán vzal, protože bylo totálně vybavený, viď on? Jo, jako úplná pecka. Dlouho jsem neviděl takhle vybavený kombík. Bylo to super. Jsem docela dost unavený a ještě nás čeká cesta domů, klasicky. A mě teda cesta zítra ráno zase do Německa. Potom víkend, co mám víkend? Víkend beru nějaký auto do komise od někoho z vás. Mě volal, ať si děláme i komisní prodej, já jsem říkal, že jo. Takže to funguje dobře. V sobotu vlastně budu dělat, v neděli budu mít jeden den volno. A v pondělí mám prohlídku v Chrudimi. Někde u Pardubic. A jedu tam na nějaký, a já ještě nevím ani, co to bylo. Na koni. Na koni. Pardubicím na koni. Ne, tohle je pod Pardubicím. Takže zítra, já se mu teda dneska nevyspím, a zítra jedeme s Davidem do Německa. Dneska David nebyl, byl jsem jenom já s Ondrou. Dneska Ondra miluje řízení. David nás podporoval z dálky. Myslel na nás hodně prý. Určitě. No, myslel na mě hlavně po té, co jsem mu oznámil, že mi vypadl tablet z ruky. Jo, to ne? Se tam najednou objevil. Jako. To bylo hned poznat. Jakej blbec to rozbil. Ale přiznal jsem se hned. Ne, to je jedno, to se prostě stává. Ale dobře, ale spad už tolikrát. Ale teď jsem slyšel ten zvuk. Takový to znáš ten zvuk? Já ho znám, protože jsem ten zvuk slyšel u svýho telefonu. Sakra. Takže to znám velice dobře. Jinak Ondra je nějaký bílej, nevím, jestli mu je blbě. Jsi jaký bílej, dneska jsem si to všimnul. Já mám strach, totiž já se bojím, že mě David bude mlátit prutem přes záda kvůli tomu tabletu. Z toho mám strach. To nevím, co vy spolu máte zahrádky. No. No, takže vám chceme poděkovat za dnešní den s Kubertem a bez Kuberta. Bez tabletu. Bez tabletu. No, my jsme to nějak tak zvládli, ještě na tom tabletu, ale to bylo taky do posledního vydechnutí a teď už jako off. A díky. Tak zase zítra. Ahoj. Tak čau. Dobrou.